takový pravidlo, že byste měl zpívat jenom jednu píseň, ale já se vám musím k něčemu přiznat. Mistře, posaďte se, dámy a pánové, jenom pro vás pan Jiří Kor. A vy mi to nebudete věřit, pane Korne, vy asi taky ne. Co se mi stalo? Totiž vy víte, že já jsem vás požádal ještě o jednu píseň dneska, protože já jsem byl na vašem koncertě, vy jste tady slavil 70. Tady v O2 aréně, dámy a pánové, Jiří Korn 70, největší show ever. A tam zazněla píseň, že tak když zazněla, tak já jsem měl dobrou náladu ještě 3 dny. To vy víte tohle, ale nevíte, že já byl včera na zkoušce. To teďka přísám na, to se ne, nemá se přísat, přísám na všechno, co je myslete. Byl jsem tady na zkoušce a měl jsem na sobě sako, který jsem asi od té doby neměl, protože jsem si sáhl do kapsy. Včera tady na zkoušce, a hele, já nevím, jestli to je vidět kamera, hele. Jestli byste mohl přečíst, hele, to jsem našel, můžete to přečíst? No jo, Jiří 70 krátík, to jsou lístky. Na váš koncert, který byl 25. září 2019. To je ono, ale teď to přijde, jo, teď to přijde. Totiž, to je největší příběh celého covidu. Promiňte, že jsem to ošklivý slovo řekl, už to nebudu opakovat. Nikdo nemá lepší příběh než pan Korn. Pan Korn totiž měl ten koncert v září 19 tak úspěšný, byla tak vyprodaná ta arena, že se rozhodl přidat. A udělal koncert v dubnu 2020, kdy mu bylo krátce před 71. Opět s názvem Jiří Korn 70. Bylo mu ještě 70, že jo? No a pak přišlo to, co přišlo. A přátelé, ten koncert jste odložili a bude Jiří Korn 70. Ten druhý koncert bude kdy, pane Korne? 22. září. 22. září, kdy 22. bude? 22. Kdy bude panu Kornovi už 73,5. Asi to děším. To je nejvíc. A teď k té písni. Je to píseň, která může být vlastně heslem úplně pro všechno. Pro všechny. Pro každou příležitost. Protože je to životní pravda, kterou žijeme každý den našich dní. A když to tady zaznělo, tenkrát v roce 2019, tak celá O2 aréna rozsvítila svoje mobilní telefony a já jsem myslel, že se zblázním. Dámy a pánové, jednou je hůř, jednou je líp. Byli jsme spolu ty a já a nikdo víc. A ty se ptala, co bude dál, co podniknout, co ne. A já jen krčil rameny a myslel jsem si své. Jednou je hůř, jednou je líp, život tě nejednou. Povznes i skřín, jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dál. A zatím, co se ostatní hnali vejš a vpřed, tak já ti ležel u nohou a v očích ti čet. Zlobila ses, že ničím nejsem, jak tě uživím, co s tím. A já jen krčil rameny a myslel jsem, že vím. Jednou je hůř, jednou je
Se pozná podle toho, že samotní muzikanti nevydrželi. Tadyhle klavírista měl volno, tak si vzal telefon a natáčel si vás. Ale já si teda nemůžu pomoct, ale pane Korne, ta písnička, to byla nějaká kratší verze, ta písnička má přece ještě třetí, tu nejdůležitější sloku. Třetí sloku. Můžu vás o tím poprosit? Třetí sloka. A teď jsem jak ti ostatní, všechno mám, jsem dříč. Zasloužím si tvou pochvalu, ale ty jsi pryč. Jen bych rád věděl, jsi šťastná či ne. Vidím, jak krčíš rameny a já vím své. Jednou je hůř, jednou je líp, život tě nejednou povznes i skří. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout.